Hádí vás to teda až královna Lighthouse 2 a dneska tady jsem, abych spilnul sam ty na třetí sérii Lighthouse. Já Sebastiana zase moc neznám, akorát mi prodával boty v Paládiu, ale jinak o něm moc zase nic nevím. Lukáše tomu znám velice dobře, protože za poslední dva měsíce jsem nedělal nic ničeho, než kalil s ním a za něčko chvilcovou na mém bytě. Davida Nigovena asi jako 99% České republiky vůbec neznám. To je asi ono. Vojtu Medlena jsem znal před Lighthousem, protože jsem ho potkal jenom se Simonou na jedné party ve Fashionu, kde na ně působil velice tak jako jako, že vlastně dělá sebe takové jako sluníčko, baby, miláček a přitom je jako horší než já. Hanka Kellnerová je za mě skvělý účastník Lighthouse, protože mi přijdeš taková jako party girl, zároveň jako má nějakou tu osobnost, má takový ten ostravský šarm. Lubu znám taky velice dobře, já a Luba máme spolu studio, natáčíme já talk show se Simonou a ona má taky svůj talk show a sice Lubu znám dlouho, ale ne zase jakoby dost blízko. Dominiku Měsicovou znám od doby 2013, to je taková OG youtuber. Myslím si, že půlka republiky zná Dominiku Měsicovou. Simona je jedna z mých nejlepších kamarádek a Simona je hrozně jiná, ale jako v dobrým slova smyslu. Mně přijde, že prostě má takový jako hrozně svůj jako humor. A teď zjistíme, že to je, vole, rozdělení do jakých týmů, že? Jo, to jsou týmy. Týmy? Představte se mi. Jmenujeme se Rybis. Za mě ty jejich názvy těch týmů jsou hrozný cringe a hrozná bída. Mně přijde, že na jakýmkoliv ty vole táboře školní vole výletě se vždycky jmenuje, že okurka nebo ty vole o bombony, nějaký prostě debilní vole, jakože ovoce zelenina, nějaký jídlo a přijde jim to jako hrozně funny a crazy. A Paul Harris je zase hrozný cringe, co se snaží být jako hrozně takový vole jak Jake Paul vibe a je to strašný, hrozný. Tfíč, to no ne, to je blbý. Co říkám na to, kdo to nejvíc rozděl první na čou? Nikdo. To byla taková bída, že jsem mi chtělo brečet. Naše první načo už byla kalba ve výřivce, chlastalo se jak doga, Agáta Hanichová na Maďaru, tu jsem musel tahat do postele. A ti tam, vole, ti si tam zahrál, zaspěl nějaké karaoke a dali tam tři půlky, ty vole, wow, bombek, jak svině děcka. Nikdo není zbavý na to, aby si podělal na načo, jak tam tři sedí u stolu, vole, hrajou karty, jako pardon, ale... Nic, já už jsem ulevenej, musím se vyspat. Já nejsem zrovna takový party člověk, takže... Mě to asi takhle stačilo, upřímně. Sebastian a David řekli, že jdou spát. Já kdybych byl produkce, tak je vyhodím po prvním dílu po tomhle, protože jako pardon, ale jako 40% toho Lighthouse je night show. A jestli jako tam chcete na každý night show reálně jako jít spát v 10 hodin, tak tam nemáte za mě co dělat. Kdyby tam nebyla ta hádka, tak to fakt stojí za h**o ten dílom. Každý slovo, každou větu, tady až, seš tady ty, Simona. Ježiš, to je idiot. Já si myslím, že Simona si 100% na mě nehraje a vůbec to nemá zapotřebí, protože za mě jako Simona má vodost větší jako charisma a takový ten šarm na lidi než já, takže prostě proč by to vůbec jako dělala. Ale prostě jediný, co máme pro mě, je nějaký vole ostravský přízvuk a jako hlášky a podobný a což dává smysl, že jsme všichni kamarádi a jsme spolu jako skoro každý den. Hodně lidí vyčítá Simoně, že je sprostá a podobný na mě to je úplně jedno, ať se tam vole pít jak chce, sice jí potom půlka věci nepůjde slyšet, ale to ani mě nešlo a stejně jsem vyhrál, bude tam trošku pípat kočka. Proč si hraje na Tadeáše a proč je tak vulgární? Mně přijde vtipné, že Vojta, který rád se tam si hraje konzervativního vole pána, který tam jako říká, že proč jsi byla vulgární, protože ty jsi hrozně stereotypní heteročábo, že ano, reálně drž hubu. On tam řekl něco ve stylu, že to Simona chtěla, tu hádku, to Simona chtěla, ne babes, ty nemáš žádný storyline a řekl jsem za celý ten díl úplný hovno. Jestli se bojím, že se dostanu s fanouškama Vojtěcha Medlena do nějaké šlamastiky, jak jsem tak koukal, tak moc jich nemá, takže ne. Aby jsme trošku opepřili tady tu znělku. Třeba mě by to hrozně bavilo taková challenge, já bych tam rozpráděl před kamerou jako nikdo. Byl jsem překvapený, že oni jako dokázali tak spolu jako hezky spolupracovat, protože jako v naší sérii to bylo strašný. Tam vždycky vole, každý zvládl své nápady a každý nechtěl dělat to, co chtěl ten druhej. A bylo to vždycky úplně na hop. Mně se hrozně líbila Hanka Glanová, ta nám rozdělila pořádnej bombex. Ta tam řádila s těma seckama, ta nám lítala jak uragán. A Vojtěch Medlen byl klasický flop, ten tam
Ten byl strašný, to bylo hrozný. Simona mě docela zklamala. Seboš řekl Simoně, že neprofesionálně a průměrná v tom, při tom natáčení té znělky, což jako asi je, no, ona jako není nějaká modelka, ale jako ta samotná celka vypadá hezky a je to rozhodně lepší, než ta naše, ta byla flop. Vyhraje tým, jehož člen napíše diktát s nejmenším množstvím chyb. Kdyby tohle bylo u nás, tak jako já z diktátu bych měl podle mě jako tam se nejhorší známku, já nejsem úplně češtin, let's just say that. Měkké i v Lisa hora. To je měkký, ne? Ty vole, Lukáši, kurva. Já vím, že vy tam ten Dreamhouse je celkově tak jako debilní, že jako to asi chytáš do Samuela, ale tohle byla fakt bída. Milachy. Miláčci. Gratulky, Vojto, umíš dobře česky, aspoň něco, když anglicky ne. Druhé nájčo, tam byl pan barman, zatáhl Hanku Gelnarovou za vlasy a začal jí tam jako z jeho pusy jako naplivat do té její, to bylo za mě jako disgusting. Počkej, to jsi chtěl. Tak vedle chování je pro mě nepřípustné. Každopádně měl štěstí to, že Hance to nevadilo, což tam jako on jako nemohl tušit, takže jako to je třeba věc, na který jako souhlasím jako s Vojtěchem, že tohle jako není úplně OK za mě. Nestalo se absolutně nic, prostě jenom jsem se chtěl zeptat na otázku. Toť vše. Já jsem do toho lajka přišel s tím, že mu dám prostor a že mu dám šanci. Že i když ho nemám rád, tak mu dám šanci se vyjádřit a třeba mi řekne nějaký svůj úhled pohledu. Ne. Řekl mi akorát, já jsem chtěl, že si mám tady za sebe. Jakože odprezentoval tak, že jak kdyby byl nějaký jako super kamarád Simony, který jako chce pomoct, jako aby byla sama sebou. Ještě to vůbec nebylo. On by se začal od ní jako jen tak zbytečně, protože prostě ji nemá rád. A jako zklamal mě kluk, no. A přišlo mi taky jako zvláštní, že ti lidi vlastně kolem všichni byli jako, neřešme to. Musíte řešit ty problémy v té vile, jako jinak to jako nikam nevede a budete mít ty spolu problémy jako 3 měsíce, což asi jako nikdo nechce, že jo. Dneska máme challenge, museli jsme se převlíknout do tady těch prostěradel a udělat ze sebe bohy a bohyně Říma. Myslím si, že paní Dominika Mesocová vypadala nejlépe, fakt to měla skvělý ten její outfitek. Simona trošku flop, Simona vole ten fuj rolák, kudej mi si vole úplně v Řecku měli rolák, ale dobré, no. Jo, Ljuba taky trošku to měla být, ne, ty holky, ty dvě to trošku floply tady v té challenge. Vlastně potom tam měli jako takovou tu rádoby jako americkou party, která zase stála za ho. Oni tam prostě nic nedělají, prostě potřebuje to fakt jako najebat a pak tam dělat bordel prostě, to aspoň jednou by se tam hodilo. A hrát tam beer pong, což za, třeba v naší sérii beer pong vždycky končil, že mi se někdo úplně najebat a udělal tam scéru. Jednou jsem to byl já, jednou to byla Sadnaty, jednou to byl za někdo jiný. Takže já jsem čekal to samý, ale dopadlo to, že tam okolo jako půl hodiny stáli u beer pongového stolu a ho z toho, no, takže trošku zklamání, no. Za mě tenhle týden fakt jako nejvíc symbolická je tam Simona a dobře mi se docela, co mi tam taky zatím líbí. A nejhorší určitě Vojtěch, no. A ten David je taky takový jako nějaký, tam se nevidět, já ho tam nevnímám vůbec.